Milé děti, na dnešek jsme si pro vás připravili opět tři cviky. První cvik bude variace na prkno, to znamená zpevnění svalů trupu, ale tentokrát šikmých břišních svalů. Je to podobné jako prkno, ale jsme pouze na jednom předloktí. Takže já ukážu. Jsme na předloktí, tělo je rovně a spočíváme vlastně jenom na jedné hraně nohy. Zkusíme vydržet aspoň do 20 napočítat. Zkuste. Výborně, krásně rovně tady. Ano, zadeček není na zemi. Dobře. A teď zkuste ještě na druhou stranu, to znamená na druhé ruce. Aby to bylo stejnoměrné. Krásně jim to jde. Dobře, stačí. Druhý cvik je opět na rovnováhu. Minule jsme si nacvičovali nácvik na stoj na hlavě. Dnes si zkusíme už celý stoj na hlavě. Komu to nejde, vůbec nevadí. Opět zopakuji. Hlavu klademe čelem na podložku a ruce dáme tak, aby z čela a dlaní vznikl trojúhelník. Tam pak v tom trojúhelníku bude naše těžiště celého těla. Takže ukážu. Minule jsme si ukazovali tady to. Teď zkusíme dát nohy nahoru. Čímž uděláme celou stojku. Můžeme. Můžeme si i pomoci. Výborně. Hezky. I s dopomocí. Výborně. Můžeme zpátky. Tak. A poslední cvik je dechové cvičení. Lehneme si na břicho. Dlaně si dáme pod úroveň ramen. Stoupneme si na špičky. A současně se svedáním zadečku je výdech. Kážeme. A nádech do pozice kobry. Už jsme měli minule. A opět výdech. Nádech do prohnutí a výdech. Toto cvičení je dobré opakovat třeba 5x, 6x, abyste se dobře prodýchali a dýchat zhluboka. A to je pro dnešek všechno. Ať se vám cvičí dobře.